Jo, ale ještě si asi vidět. A že já grkám stále. Ale jo, ale to, že já grkám poprvé u videí, takže to je premiéra. Čusy, já vás nevím další video, kde máme další Lucky Blocky a tenkrát jsme tady na mapě od fanouška a jsme máme tady teď se mnou Vita, Nero a Banán. A mýma mozka. Bože, jaj. A můžete vidět, že úplně luxusně udělaná tato mapa, fakt se mi líbí, to je úplně, a hned dej to 0-0, to tam je nějaký lepší na tom, že jo, Banáne, viď, to 0-0, viď. 0-0. Ale jsou ještě lepší. By the way, to od fanouška Titána, Tita a-an. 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 A jaj, dáme to teda, že všichni máme na svém ostrově nějaký lucky bloky, takže všichni otevřeme a pak normálně dáme PvP battle tam nahoře, je tam taková obrovská plošina, můžete jít tohle nahoře úplně vidět. Pra. Tam nad iluminátem, jo? Takže jdeme na to, dáme každý den, máme svůj ostrov podle barvy, takže sam všichni víte, teda já nevím, proč zrovna pro Nera fialovou, ale je to zrovna tvoje, nebo ne? Ne. Nevadí. Já i zvíner. Ojojoj. Jo, to jo, tak jo, jdeme. Tak jo, 3, 2, 1, pojďme! A máme tady momentálně zelený lucky bloky, takže jsem fakt zvědavý, co z toho... Zelená! Já mám... Úplná street. Já mám bramboru. Prkvička. Já tohle si tam hned dám, toho Prečo je noc? Prečo je noc? Co mi to robí? Já mám jakože bramboru, sharpness, nějaký kraviny u toho. Co? Bože! Spiders! Umřu tak, jak mi to pojďme, se počal se nahoru. Jo, vím, že si doma běžte do postele všichni teďko a tady máte, že jo? Jo, ještě, že jo. No, tak. Ještě jedna otázka, nechávaj se věci. Chápeš? No, věci máš enter chestu. Jaj. Chápeš? Takže když umřu, tak věci prostě... No, pomeď spát, prostě ahoj, no. Lehněte si. Já už si lehnu, to stačí, když si denně lehneš jednou, že jo, a pohoda. Napěte si pásy, prosím. Jo, letí dolů. Aha. Nero, nechceš mi pomoct? Pomoct mi se, když jsem se vypadnul! Bože! Ne! Proč to nespíte, mi vysvětlíte? Proč to nespíte? Jeee. Yeah. No, normálně stačí, když si do toho jenom lehneš. I'm in my mom's bed. Brum. Jaj, vy jste spavnil creepři! Enter slot, pojď! Co? Zabij to! Skončte! Škulak jistě mám na mobilma. No, jakože těch mobů už je docela dost. No. Jakože je trošičku. Trošičičku. A já nemůžu zabít tady spidera, nevím proč. Au! No. Ano, takže... No, dobrý. Už jsem je nějak zabil, nevím jak, ale jsem mrtvý, tak jo. Why did I... Aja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 j
Je studna. Berčant. Ježiši, ne! To beru, co? Lucky Villager, okej. Lucky Puc a Lucky Ty, jak se to jmenuje? Aaaa, už padám. Pra. Ne, vyčkej. Vedeli, můžeš nějaký play se dát pryč, prosím? Ty, hned jdu na to. No tak je ty. To mi netreba, ale nevadí. Prosím, co nejdřív, fakt moc prosím. Jajajajajaj, ty kokos. Tak, peaceful time set. Nula? Ne, nula té, to ne. Very, very good, very good. A dáme easy znova teda. E a C. Tak, pojďme. A jdeme na to dál! Děkuji moc, Vendale, děkuji moc. A teď mi tady umřel Vestičan, protože tady bylo ohaď. I love you very much. Vestičan. Vestičan. Čistka? Já mám cake. Máme chleba, dobré. Cake. Pojď mi. Máš cake. Aaaa! Ze šípky. Wood? A těch nějak extrémně moc. Partridge in a pear tree, to čo je, to je chlěbka. Aaaa! Utopím se. TNTčko! To není pěkný. Vre, já teraz akože... Jej, oni vám zůstávají věci, takže super. Já se topím. No, ale hele, já mám problém, já nemám bloky a potřebuji si nějak dostat ty bloky.
No tak pojď, počkej mě, pojď se na mě a já ti nějaký hodím, protože tady mám momentálně pumpkiny. Mám pumpkiny, jestli chceš, nebo... Ano, dobré, super, jeden stone, fakt, vážně. Ed portal. Jasně, dobré, dobré, pomoc, to je, ole, ole. O, tak to jsem ani nevěděl, že mám, úžasný. Já mám hodiny. Hodinky, body. A na nich je napsáno, you're wasting your time. Oh. Vážně mi padl stick. Yeah. Lucky villager. No chodori, ti 10 diamantů ti nedám. Spoč. Jsi s koněm zrazu. Bob! Bobby Army, prosím vypni, vypni zase, vypni, prosím, to je strašně nepříjemné. Ježiš, netopíři. Bobby Army. Já mám taky netopíři, ale s vyčkama, bože. Aj do prčic, prčic, ajajaj. Spider Jockey. Easy, pojď mi, tak, dobrý. Dobré. O, oh, nuggety. To si odložím, toto chcu. Tohle chcu a ideme ďalej. Oni stejně zůstavej věci, takže pohodička. Jo, ale s těma mám trochu horší, no, ale... Oh, oh, oh! Bob! Bob! Nope! Plus! Umři! Peter! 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 Petře! Vyčko, tak zepni! Petře, prosím! Ano? Petře, prosím! Petr, fajn! Ondřej, prosím! Ne. Ondřej, prosím. Proč ne? To vydržíš, já ti věřím. A, Mička, počkej, a co mám vydržet? Já nevím. Počkej, mě to někam portlo, co to je? Au, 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 pra. Zase další. Lucky ball. A zabije, on má zabije. Prej, check the time. What? Proč jsem se pohledal? Ne, já jsem někde u Nera. Proč jsem u Vendaliho? Proč jsem tu? Já nevím. Ahoj. Hajfunf. A já budu jít na svou stranu. Hajfunf. Proč jsem tu? Vysvětli mi. Já nevím. Já mám kukuřici. Korn se to jmenuje. Aha. Je, trošku giant. Giant, trošku giant. Peter. O, je počkej, pozor. What? Ten je to pěrma na hlavě slima a to jako možné. Ježišmarja, ne, to ne. Zase někam portlo, pomoc, ne, pomoc. Blazeové. Dobré. Tak. Bylo mě hnusný. Bylo. To bylo teda škaredý. Jo, škaredé, jsi škaredý, vy to. Jsi škaredý. Ale je. Já musím sem. O, krávy. Preboha, Mr. Rainbow. Je, yeah, Mr. Enchant letí dolů. Mr. Enchant a mám dezertík, to je kováček. Kováček. Oh my god. Co je? Oh my god. Čo je? Co je? Mám diamanty. Já to bohu. What? No a čo teda? Teraz si z toho mám podělat nebo ako, co? Oh, já mám armádu psíkou. To si děláte srandu zase. Ne! Psíkov já bojí, no pojďte. Tak tohle se mi páčí, toto se mi hodně páčí. Počkej, ty máš opravdu za... Lava. Ne, zombíci, to už se mi nepáčí. Sebně! Lucky bow, lucky tak bow, lucky stani! Bow. Dobrý. Keby jsem tak mal, akože, jak se to volá? No veď víš, čo vyšli. Je to nejlepší kombinace? Ne. Keby jsem mal šíp... Vouci, zombíci a lagy. To je úplně... Lagy já milujem. To je úplně zbožný. To je best. Oh, krumpáč. Lagy si dávám na raňajku. Zase mě to někam portnu. Lagy si dávám jako akoranajku. Bob Army, pánové. Ale Bob. Chlapci, když vám tady dám coiny, tak... Chlapci. Necháte mě bejt? Prosím. Prosím. Seberte ho. Prosím. Seberte coin, nech Prečo mě bejt. Prečo jsem zase tu naportnutý do... Do kila? Já jsem vás dostředu portnul. Je, yeah, bobíci jdou po tom villagerovi, tak pohoda. Můžu utéct. Jdou, bobíci jdou, v řadě za sebou. Stříkej. Zapají se v blátě, cestou na cestou. Co stříkají v blátě mi to? Nic si neslyšel. Oh my god. Dobre, já už jsem... Proč se zajedete tu? To ne! The fuck, kdo mi se sportnul? Ne, bobíci! Já všetký lucky block. A ne, tam je ještě jeden. Doufám, že v tom... A tak to není lucky block. Aha, lol. Diamant. Yes. Super to! Yes, další diamanty. Veď vy máte samé diamanty, já mám velký hovn. Já mám jenom jeden. Já mám nic. Zase mi to portlo, the fuck!
Bobíku! Já mám prostě úplný shit. Ale chtělo by to ještě nějakou česku normální. No, já mám docela, docela tak dost povím. Chtělo by to, no. Ale nic. Yeah. Veď já chcem diamanty. Banáne. Prosím. Já udělej, chcem, udělej mi prosím jednu službičku. Ako službičku? Už nikdy nemluv česky. Prečo? Yeah. To je příšerný. Diamant! A proč jako? A proč jako? Teď se poslouchej, to je úplně... Však to je také jisté, jako keď vy hovoríte po slovensky, to je tiež taký nezvyk, ale... Čo si hovoril? Vidíš to? Čo si hovoril ty? Horovic? Mně spadl Lucky Villager, to není možný toto, tyjo, to není toto. Tohle není možný, vole, tohle. Tak. Já bych se normálně... Yes! Tak já nevím jak vy, já už mám všechno otevřený. A já. Skoro. Mně spadl enchant. Ne, nemám. Máme takhle enchant, že jo? Enchanty jsou tady kolem, no. Pra. Yeah! Lucky shovel! Fuck. Ne, booty slapper se to jmenuje. Sharpness 2... Booty slapper. Víte co mám? Já vám to řeknu takhle. Nebudu vám říkat co mám, ale řeknu vám, že to vyhraju. Dobre, takže má Lucky Potion, ale plán Lucky Potion. To jsem teraz zvědavej. Lucky Sword má ještě aj Lucky Ball. A čo má ještě? Oh, pyramida! Já jsem našel pyramidu s Lucky Ballkama, nice! Jsou ilumináti, to nebe. Prostě dneska si věřím, že to zvládnu. No jako já si taky věřím, když mám dva Lucky Potiony. Víš? Počkej, dva? No, dva. A kurva. A takže on je jeden. Kriste Paretich! Sakra, co to je? Ne! Děvať! Pryč dňa! Co to bylo? Čo bylo, si paču. Slyšel takže dňa! Peter File! Do prčic! Potřebujeme... Peter! Prečo má? Na mě! Kukáš, Peter! Ne. Se na mě kukáš, ty prečo Peter! Prečo portuje stále do středu? Já taky nevím, mě to občas taky vymáhá. Vysvětlí. Co seš? Ta hra chce. Pek. Já vím, co ta hra chce. Fuck her a night in the pussy. Jestli teda víte. Samozřejmě. Why you do this? Já nevím už. A mám mozk. Ty, mám mozkár? Ne, nejde otvorit čas. Pomoc. No, teď se mi to laglo a já padám. Nemůžu, otvorit. Taky mám lak. Ne, nemám lak, není lak. Jo, prostě z nějakých těch... Mami, z nějakých... Aha, je to portla se. Z nějakých těch Lucky bloků nepadá nic, nevím proč. Těž nevím. Taky mi to přijde a zase Bobby Army, úžasný. Jo, to jsi chtěl, já vím. Cože jsem chtěl? Bobíka, teď jsem je všechny shodil, to prostě vy ta for the win, že jo? Ta hra prostě chce, abych vyhrál, to... Ta prostě, to si musíte přiznat. Ani ne. Jako, jistě. Vysťa. Tak. Já nemám ony, drivu. Byl jsi Slovak. To bylo ode mě hodně. To bylo hnus, kámo, jako takovej hejt na vitu. To bylo strašně hnusný. To bylo hnusný ode mě. To teda bylo hnusné. Hele, dáte mi někdo šípy, prosím. Nepoví ani prepač. Prepač, panáno. Ani se neomluví. A se omlouvám všem slovám. Ani se neomluvím. Je, čo, nejno, co já tady dělám, sakra. Pará, neprovoj. Jaj. A my mamuska. Mamuska. Jaj. Jsem. Tak hej, tak jestli máte to všechno hotový, tak já bych tady hodil peaceful. Ještě ne, já se potřebuju... Co? Prostě vzít si věci a tak. No to jako jo, to je taky, když si máte otevřený všechny už. Jo, ale ještě si asi vidí... A že já grkám stále. Ale jo, ale teď... Ale to, že já grkám poprvé u videí, takže to je premiéra. Úplně vidím ten název, bitův grk. Sakra, protože jsem sportlo. Grk sem, grk tam, aaaah! Pomoc! Pop Army! Krk, krk. To je premiéra ve Vitovi grcání. Já
jsem dneska strašně nechutnej, tyjo. No, hejtoval jsem banána, krkám u videí, to je prostě příšerný, tohle to neměl. A tak ty seš normálně nechutnej, já to jdu. Oh my god, já jsem nechutnej, Vendale, já jsem nechutnej. Ano. Já tu mám trošku problémy. Jaké? Pop Army. Užívej si. Jako je. Jak říká Granit. Enjoy. Já budem radšej tuna v středě. Tuna. Tuna, tam mi páči. Hej, jestli jsem ho propásl, tak to je hodně špatný, protože já jsem tady... Ne, on tady není. Ne! Co to máš? Proč jsem se portal? Já tady měl Lucky Villagera. Proč jsem tu? Tak. Vůd? Proč jsem Pinerový? Ahoj, Nero. Peaceful a easy, takže OK. Portlo. Tak já jsem připravený. No pojď mi. Jestli jste teda připravený, tak já si ještě hodím... Nebo enchant. Asi ten enchant si dává. Ale počkej, připravený jako... Ne takhle, jak jste vy. Já si myslím, že ještě potřebuji enchantovat a tak, ale... Vy jste řekli, že u mě to není, tak... No já jdu jak enchantovat tady. Enchant mě akurat tak. Jako no tak až že... ty máš ex-battly v tom. Nemám. A když je ta enchantovací blbost? No tady nebo tam u tebe. No a jak se tam mám dostat? No s blokama. No skoč. Skoč! Normálně skoč. Preskočíš v pohodě. Paránku? No? Ticho. Dobre. Normálně skoč. It's not funny. That's funny. Dáte mi někdo fajly? Be careful because you can fall. You can fall down. To. Jajajajaj! Letí. Další. Letí další. Co tam robí? Co? Pane bože, to není možný! Co? Tady není crafting table. No není, no musíš se ho vzít. To si děláš srandu, ale to jsi mi neřekl jako. Hele, nechci říkat, ale tady jsou dva z taky expovacích lahviček a jsou všechny moje. No to... Nejsou, protože já je mám. No, tady u mě taky jsou další. Ne! Tadadada! Ještě háč, prosím. Tak dobré, máme spolu. Dejte mi někdo krafťák, prosím, moc prosím. No, u mě je krafťák. Ale tak u tebe, to je prostě kde jako u tebe? No, na červeném ostrově. Jej. Ještě počkej. Ale ty tady je miliarda ovcí. Even more. Jak? Dávaj to. Pojď. Pojď. Jo. Ano. Jo, ještě, a počkej, už není? Ano, jo. Ne, ještě jedno. Jo. Jo. Ještě jedem dál. Jo. Level 30. Cože, je má 21. Hele, jde nějak ta... Jde ta Ender chesta vzít, aby se ty věci prostě nerozbily, nebo nevzaly. Prostě, aby ty věci nevypadly, když jí zničím. No. Já ti nevím povedať. Taky nevím. Každý do rohu. Každý do svojho rožku. Ano, a jdeme na to, takže je Lucky Block, nebo Lucky Block, Lucky Potion. Jdeme, ne? Druhý Lucky Potion. A můžeme? I'm ready for this shit. Pojďme. Tak jdeme, 3, 2, 1... Teď, pojďme. Prze pomíte. Hej, ale to jdi do prdele, fakt vedali. Jedním jsem to na tebe hodil. But you little biatch. To si děláš legraci, tyjo. To ne, já... Já s tebou nehraju. Nehraju s tebou. Ne, veď to sa... PvP skills. A keď nemám žiadne... Nerovatí. Nerovatí. Vita! Co máš za krumpáč? Počkej, Vita! Vita má krumpáč. To je starý kutač. Starý kutač, do lávy běž. Pojď! Do lávy! Vyčekl! Ne! Dobrý, žiju furt. Neríku! Aje! Buty slepr! Bože můj, ještě potřebuji zabít banána. Počkej, banán fill hide of place, nebo což je to? Ještě, počkej, takže Vitu zabijem. Poslední Vita. Teď to vypadá, jako kdyby měl každý dva životy, tyjo. Au. Ještě potřebuji zabít Vitu jednou.
a je po něm. Jak si of Doom. A! Ah! Dobrý! Ano! Yes! Vyhrál jsem to zase! Ajajaj! Ale ty strašně čituješ, tady je možný tohle. Strašně, to není normálně. Ale kámo, hej, příště, až budeme hrát Lucky Blocky, tak všichni půjdeme proti Vendelovi. Dobré, okay, dobré, dohodnuté. Prostě já už si to tady píšu, Vendelej ho zabít, to prostě nejde. To jak prostě? Já nevím! Každé Lucky Blocky zatím si vyhrál, každé! Skoro jo, no. A já fakt nechápu. A já tak nejlepší věci. A já ještě na ní hodil Lucky Potion. A já na tebe Unlucky Potion, ale nejednou, na jeden hit jsem tě zabil. Ale jak? Já nevím, prostě jsem to na tebe hodil a jsem mrtvej. To není muž. To se nedá. Vendali je overpowered. Já mám mashed potatoes. A tím vás teď celou dobu zabijím. To se nedá. Mám bramborou jsem vás zabil. Až teďko umírám. To ne, ty krásu, fakt já fakt nechápu, jak to dělám, jako fakt nevím. Jasné, ano. Ano. Ano, ježišmarja, ta láva jak teče dolů, jak je to tam zničený úplně, čuš na to, banáne. Já tam nahozu, čuš na to. Jaj. Oma aimbot, wallhack, všetko. Takže já doufám, že se vám tyhle ty Lucky Blocky líbily. Pokud je určitě like, určitě se pojďte na ostatní kanál, máte popise videa. A pokud byste chtěli taky udělat nějakou mapu na jaký Lucky Blocky, tak určitě, když taky pošlete na Facebookovou stránku, nebo ji pošlete na můj e-mail, který máte popise videa taky. A takže já se jdu, nevím co, a prostě čus.